Tak dobrý den, sešli jsme se, abychom si popovídali o motivaci, ale možná na začátek, Jardo, řekni nám, kdo jsi a co děláš? Jsem Jarda Holý, jsem studentem TCčka, vystudoval jsem TCčko v roce 2013. Aktuálně jsem na pozici ředitel marketingu a komunikace v CzechInvestu. Aha, díky. Říkáš si ředitelem, řekni nám, jak se ti v CzechInvestu daří uplatňovat tvůj manažerský vliv? Ta moje pozice jako taková má poměrně vysokou kompetenci, vysoký pravomoce, protože jsem člen nejužšího vedení. To znamená, že mám dost samostatnosti, abych mohl ty svoje nápady realizovat v praxi. Současně mojí velkou výhodou je, že mám šéfa, který minimálně naslouchá, ale hodně se mnou baví o tom, co dělat, jak to dělat, jak celou firmu posouvat dál. Svůj vliv má i manažerský tým, který v CzechInvestu je poměrně kvalitní a seniorní a jsou otevřený změnám. To znamená, že já nemám problém cokoliv si vymyslím, co se týká manažerské praxe, jakoby nějakých změn ve firmě a podobně, abych našel minimálně lidi, kteří se mnou o tom budou bavit. Což je podle mě začátek perfektního úspěchu. A když půjdeme zpátky k motivaci, Jardo, co to podle tebe vlastně je motivace? Pro mě motivace je to síla. Je to ta síla, která vás ráno vytáhne z postele a budete chtít dělat něco, protože to chcete dělat, ne protože musíte. Na druhou stranu je to slabost, to v momentě, kdy ta motivace je vnější, to znamená, že děláte něco, protože za to dostanete zaplaceno, nebo naopak, protože za to nedostanete vynadáno a podobně. To znamená, že je to o tom balancu tady těch dvou motivací, tý vnitřní a vnější. A z mý zkušenosti, já jsem dlouhou dobu byl pod takovou tou vnější motivací, to znamená, že pracoval jsem v práci ve firmě, protože jsem dostával zaplaceno, protože jsem budoval nějakou kariéru a podobně. A celý teď, když se na to podívám zpětně, tak to bylo takový úsměvný. No. Jo, moje výhoda teď, že mám mnohem větší tu vnitřní motivaci, to znamená, že dělám to, co mě baví, užívám si to. A ten efekt té práce, to, jak se člověk cítí, jak opravdu ráno stává, je úplně jiný. Jasně, díky. A co motivuje tebe? Teď jsi teďka říkal kolem ráno, proč každý ráno vstaneš a dojedeš do té práce? Já mám aktuálně nastavení práce, života, dalších aktivit, takže si to opravdu užívám. Přestal jsem koukat na to jako na poloprázdnou skleničku, koukám na to jako na poloplnou. A opravdu v každý drobný věci se dá najít něco, co je pozitivní, co je challenge, na co se člověk může těšit. Jo, a já regulárně opravdu se ráno těším do práce, těším se na ty lidi, až s nima popovídám, až to zase posunem někam dál. Protože v mý současné práci děláme poměrně dost aktivit. CzechInvest jako takový, nebo respektive já mám na starosti zhruba 600 aktivit ročně, 600 veletrhů, konferencí, tiskových po celém světě a podobně. Nikdy se tam člověk nenudí a to hodně taky pramení z toho, že jsem motivovaný, protože každý den řeším něco jiného. Mám tam velice schopný tým, jakoby, s kterým jde něco řešit. Jo, často se vám stane, že prostě máte tým, s kterým ani jako, já to říkám, jako dětma nezatopíš, tak to není tak motivační asi. Nicméně je to taky o tom, jakými lidma se obklopíte. Ty jsi říkal lidé v CzechInvestu, tak jak si myslíš, že to mají lidé v CzechInvestu kolem té motivace? V CzechInvestu je jedna obrovská výhoda oproti jiným firmám, možná komerčním firmám, a to je to, že drtivá většina lidí tam není kvůli penězům. Průměrný plat v CzechInvestu je jako plat městského strážníka, ale ne každý městský strážník vám dokáže zorganizovat tiskovou konferenci v Dubaji. To znamená, že ty lidi jsou tam z jiného důvodu než kvůli penězům a je to na tom dost vidět. Váží si toho, že jsou v CzechInvestu, užívají si to a jsou schopní a otevřený spolupracovat a komunikovat mezi sebou, což je velký rozdíl. Ty naše výsledky, ta naše práce není až tak vázaná na odměny. Je vázaná na to, že to dokážeme pouze s týmem, protože na jednom projektu se podílí x lidí. A zpětně se potom vyhodnocuje, jak se ten projekt povedl a podobně. A je opravdu důležitý udržovat takovou tu linku spolupráce víc než cokoliv jiného. A co vlastně ty jako manažer děláš pro to, aby všichni lidé v tom CzechInvestu rádi dosahovali své společné cíle? Podle mě jsou to tři body. První bod je komunikace. Co já se snažím, tak s těma lidma si povídat, s těma lidma mluvit, vtáhnout je do toho problému a řešit to s nima. Druhá věc je právě to zapojení. To znamená, že snažím se, aby lidi věděli, proč to dělají, co to má za následek,
a jaká je vlastně konsekvence těch jejich aktivit. A další věci na slouchání. To je ostatní abilita, kterou jsem se naučil v TCčku. V jedný z lekcí. Původně se mi to zdálo, jako, že takový ježišmarad, co tady budem celý den dělat, jakoby, a učit se o naslouchání. Ale teď zpětně, když to vyhodnotím, tak to byla jedna z klíčových lekcí vlastně v rámci TCčka, co já jsem dostal. A velice, velice to kvituju pozitivně, protože je opravdu znát jakoby, manažer, který umí naslouchat a neumí naslouchat. Jo, velice často jsem se vyhnul poměrně nepříjemným situacím, případně jsem se dozvěděl věci, na které bych se v životě nezeptal, jenom tím, že jsem uměl naslouchat a že jsem toho člověka dostal do takového komfortu, že opravdu mi začal říkat věci, které by mi normálně neřekl, kdybych ho začal upíjet věcma, který vím a snažil se na něj hrát nějakou roli. Jsme nahrál teďkon s tady tím studentem, já tady mám poslední otázku. Ty jsi absolventem programu MBA u nás v TC Business School, jak jsi říkal. Řekni nám, co tě motivovalo k tomu, aby jsi nastoupil na, nevím, trnitou cestu vlastního učení. Nebo... Rozumím. Tisíčko nebyla jednoduchá škola, teď to můžu říct. Nicméně ten její dosah do praxe byl z mýho pohledu perfektní. Já jsem, když jsem vybíral školu, tak pro mě vysoké školy, pro mě nějaký programy v rámci vysokých škol nebyly moc řešením, protože jsem sezbíral pár desek, pár v podstatě not, jakoby podle čeho budem postupovat v rámci výuky a tak. A já nejsem člověk, který je teoretik, já jsem manažer, který vyrostl z praxe a potřebuju ty věci uplatňovat v praxi, což mi nabídlo v té době jenom TCčko a věřím tomu, že teď to nebude moc jiný. Jardo, moc krát děkujem za tvůj čas a hodně úspěchu v Czech Investu. Já taky děkuju.